Chvála Kristu, dobré ráno. Takže vyspali jste se dobře, doufám, čeká nás další den. Před chvílí jsme slyšeli, hodně pijte. Já bych vám chtěl říct, hodně se modlete. To jedno nevylučuje druhé. Možná, že to patří, nebo jistě, obě dvě věci dohromady. A máme mít slovo na den, které je z dopisu svatého Petra, na něj hoďte všechnu svou starost, vždyť jemu na vás záleží. Je to něco, co máme nově zaslechnout. A já se bojím, že v hluku toho, co tady je, jak jezdí auta, jak sedíme na zemi, že z toho zaslechneme jenom velmi malou část. A já jsem si říkal, tak mám vám něco říct. A já bych velmi rád byl teď třeba někde před svatostánkem nebo před vystavenou nejsvětější svátostí a mluvil s Bohem o vás. Mluvil s ním o tom, co jeho duch vnukl svatému Petrovi, aby napsal tuto překrásnou větu. Jemu na vás záleží. A tak, jestli vás mohu poprosit, zkuste nějak vstoupit i do mé modlitby. Já vám nechci to říkat jako přednášku. Já chci rozmlouvat s Bohem a chtěl bych, aby vy jste se k této modlitbě připojili. Já úplně přesně nevím, co budu říkat. Ale chtěl bych, aby těch 5 minut, které máme, nebo možná o nějakou minutu víc, aby to byla naše modlitba, tedy bezprostřední setkání s Bohem. Můžete zapomenout na mě, ale buďte blízko Bohu. Můžete sedět ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Náš milý Pane, chci být před tebou s tímto slovem, které zvnukl svatému Petrovi. Vždyť jak je to krásné, že tobě na nás záleží. Stále znovu si tě prosím, abychom si to uvědomovali ve všech okolnostech života. Vždyť často nějak od tebe utečeme a vůbec nevnímáme tvou lásku a péči a zůstáváme sami. A ty nás vyzýváš, hoďte svou starost na mě. Jaké vlastně máme starosti, Pane? Každý asi trochu jiné, a přesto velmi podobné. Pane, staráme se o své tělo, které jsi nám dal. A často jsme zklamáni. Chtěli bychom být hezčí, chytřejší, víc toho vědět. A možná chtěli bychom, abychom dokázali víc milovat. Protože cítíme, že právě láskou, která pramení v tobě, můžeme proměnit svět a ty můžeš proměnit nás, abychom se stali tvými služebníky a služebnicemi. Pane, je to úžasné, že můžeme na tebe hodit svou starost. Vždyť my často jsme ovládáni pýchou. Jsme ovládáni pýchou v jejich rozličných podobách. Buď to se nám zdá, že jsme jedničky a že všemu rozumíme, a nebo trpíme různými mindráky, že toto nám chybí a toto nám chybí a toto nám chybí.
A z toho vyplývá to, že se někdy nenávidíme. Že sebe nepřijímáme. Nepřijímáme jako tvůj dar pro druhé. A přesto ty z nás každého učinil dar pro druhé. Pane, někdy to, že se nepřijímáme, to, co má základ v píše, vede až k tomu, že se nenávidíme. Nebo že něco na sobě nenávidíme. Že jsme až agresivní vůči sobě. A považujeme se za nemožné. A právě tuto starost bychom ti měli svěřit. A přijmout to, že ty jsi nás stvořil a povolal do světa. Pane, ale abychom dobře rozuměli, že máme na tebe hodit svou starost, protože tobě záleží hrozně moc na nás, tak to musíme vzít ještě v souvislosti, ve které to Petr píše. A pane, ta souvislost je, že to píšeš těm, kteří se vydali na cestu za tebou. Díky za to, že jsi nás k ní povolal, abychom šli za tebou. I když máme hledat tuto cestu každý den, věta, která předchází citátu, který dneska rozvíjím ve své modlitbě, je: pokořte se před Bohem a on vás povýší, až přijde čas. Ano, pane, ty chceš, abychom byli povýšeni skrze svoji službu. A my nemáme mít před tebou strach. Strach měl ten tvůj služebník, který zakopal svou hřivnu, protože měl strach a bylo to velmi špatné. A ty z každého z nás obdaroval mnoha hřivnami. Ať nemáme strach a tyto hřivny nějak uskutečníme, protože tam budeme mít starosti o to, co chceš ty, a tam ti je můžeme svěřit. Pane, ale hned za tím citátem, abychom na tebe dali svoji důvěru, tak je hned další věta. Abychom se měli na pozoru, že duch zla obchází, aby nás jako žvoucí lev pohltil. V tvé blízkosti jsme silnější než jakékoliv zlo. Proto tě prosím za nás všechny, abychom prožili nejen tento den, ale svůj život v tvé blízkosti. Abychom byli silnější než zlo, které se nějak objevuje v našem srdci a které je schopné tak neuvěřitelného růstu. Ale abychom tím, že hodíme svou starost na tebe, protože budeme mít stejnou starost, jakou máš ty, abychom byli schopni neuvěřitelného růstu tvé milosti. Aby ona se stala takovým pramenem, který občerstvuje každého, s kým se setkáme. Vždyť tobě na nás nesmírně záleží. A tak, pane, svěřujeme ti každý sebe a svěřujeme ti i sebe navzájem. Svěřujeme ti svůj růst. Svěřujeme ti své radosti i své nedostatky.
Ano, každý z nás má spoustu nedostatků. Ale jestliže budeme přicházet k tobě, ty je snímáš. Ty nám odpouštíš, ty nás stavíš na novou cestu i tím, co je tento rok, těmi odpustky, touto poutí. Pane, ať ti svěříme svou budoucnost, všechno to, co máme, aby ty z nás mohl udělat dar své lásky pro všechny druhé. Dej, ať najdeme každý své povolání, ať už v manželství nebo v nějaké formě zasvěceného života. Ať jsme těmi, kteří ukazují tvou laskavou tvář světu. Amen.